Zájemci o výlet do Čáslavy a okolí sebou budou moci vzít také kola. Město totiž letos dostaví poslední část cyklostezky, která propojí zatím nedokončený okruh Čáslav, Koudelov, Filipov, Čáslav. Už stávající cyklostezky, které máme, vede z Čáslavy za Kauflandem přes nové přemostění, které vznikne přes 38 směrem Filipov, kde pak je následně napojení na stávající cyklostezku. Součástí cyklostezky je vlastně předpjatý betonový most, který právě se bude budovat přes obchvat města Čáslavy a následně je cyklostezka vedena kolem Národního zemědělského muzea a napojuje se teda na spojovací komunikaci mezi Filipovem a Drobovicemi. Město v tuto chvíli vybírá zhotovitele stavby. Pokud vše půjde podle plánu, práce by se měly rozběhnout už letos na jaře. Poslední část cyklotrasy by měla stát 21,5 milionů korun. Větší část pokryje dotace. Dále o to, že to je projektová cena v dnešní době, kdy je hodně zakázek a firmy nestačí vlastně realizovat, tak se nám ceny bohužel šplhají výše, proto jsme byli i z důvodu ekonomických nucení vlastně to výběrové řízení zrušit a vypsat nové. Jsme v takovém území roviny, máme zde dost kulturních památek v okolí, máme zde Kutnou horu, jsou zde žleby, Žehušice, Žehušická obora. Myslím si, že je tady jak příležitost navštívit památky, tak vidět hezkou přírodu. Součástí nové trasy bude také most přes obchvat města, což výrazně usnadní přecházení přes vytíženou komunikaci. Na projekt město z vlastní kapsy uvolní 6 milionů korun. Hotovo by mělo být do konce tohoto roku. Jan Varga, Televize Praha.